způsobem. Musíte nově vymezit zastavěný území. To už není malá změna, to je velká změna. Tím se vám to celý protáhne, budou se vám odvolávat lidi a prostě jdete do toho, dobře. Jenom jsem chtěla upozornit i ostatní na to, že jak v optimální variantě budete mít na podzim 2014 hotovou změnu, v čem už sama nevěřím, tak jestli si uvědomujete vy všichni a třeba i Sany Kanadien, jak dlouho ten územní plán bude platit a že vám za rok spadne a nebudete mít vůbec nic. A to nemluvím o tom, že současný územní plán tam má od pana architekta Kernera takovou úžasnou větičku, na který se dá shodit už zítra. Takže to je jedna věc. A pak jsem se chtěla zeptat, jak je to s tou čistírnou odpadních vod a lokalitou v Roháči, protože jsem z toho pochopila, že je teda veliký problém větší zástavbu napojit na čistírnu odpadních vod. Vy jste s nima podepsali nějakou smlouvu, předpokládám, že na ně se to přesně vztahuje. Čili není možno připojit lokalitu v Roháči a přitom je podepsaná smlouva, nebo to jste nevěděli říct, nebo... Chci se zeptat, možná jsem to špatně pochopila, jenom se chci zeptat. Na dotaz pana Pánka odpovídal, že to, co je zasmluvněno, tak s tím je v kapacitě čistých odpadních. To jste říkal, ale zároveň pan Pavlíček mi tady řekl, že právě v lokalitě v Roháči je ten problém, to spustilo. Takže se chci zeptat, to dotčený orgán měl připomínku, že to nelze, nebo... Ne, jak? Ne. Není to tak. Dobře, děkuju. Já bych si dovolil tedy na závěr, když už jsme tady za Sany Kanadien, trošku vstoupit do té diskuze, být na závěr. Já jsem si tady v celku s potěšením na jednu stranu našich informací poslechl, že jsme zařazeni do veřejně prospěšné části. Já bych trošičku se nevyznám v záměru a časovosti změny územního plánu ve vztahu k Sany Kanadien. Teď hovořím o té časové části. Tady bych tomu rád řekl jednu věc. My jsme minule odešli z minulého zastupitelstva velmi potěšeni tím, že se vlastně jakoby vyprofilovala nějaká varianta změny územního plánu týkajícího se pouze Sany Kanadien, která sice měla být na náklady Sany Kanadien, ale dávala Sany Kanadien jednu velikou jistotu, a to je to, že to bude vlastně jakoby jednoúčelová změna územního plánu. A dneska jsme přicházeli na to zastupitelstvo, které tady samozřejmě dnes trošku řeklo diametrálně jinou formu změny územního plánu, přestože proti němu nemůžeme nic namítat. Jsme rádi, že jsme zařazeni do té jakoby změny veřejně prospěšné v kroku A. Čím si ale nejsem jist, je časovost. Já bych tady souhlasil se některými námitkami, ať opozičními nebo ze zastupitelstva, že pro Sany Kanadien jeden rok znamená strašně moc. Je to jeden školní rok. To znamená, rozdíl mezi změnou územního plánu rok, dva nebo tři je dost fatální. A prosím, do toho vstoupím, ani změna pouze pro Sany Kanadien. No, to je prostě vytrvalá minimální lhůty, když se sečtou podle stavebního zákona, jsou 8 měsíců. Dobře, ale... To znamená, to nejde obejít. Kladu otázku časovou, 8 měsíců, to znamená, za jak rychle by ta, podle vašeho názoru, by ta změna proběhla vlastně jakoby v čase. Tak jak jsem se informoval, jak mi bylo řečeno, jak jsem tady už říkal, tak by trvala přibližně stejnou dobu jako tato minimalistická verze, když těch změn a náprav uděláme více. Opravdu ztratit pro nás zase rok tím, že budeme dělat změnu pouze pro Sany Kanadien. Já se pardon zeptám technická, nejdou ty změny dělat paralelně? To nejde. Ne. To nejde, slyšel. Aha. Tak to je v podstatě asi zřejmě pro mě teď jasno, to znamená, poběžejí ty změny, že kdyby jsme tam vstoupili s jednou, tak zdržíme to všechno. Celý proces se zdrží od těch 12 měsíců. To je asi pro mě podstatná informace, pro vás asi taky. My jenom budeme apelovat na jednu věc, ryze v partnerské rovině, opět jako minule, aby to, co tady zaznívalo jako obava, aby tam nebylo tisíce a tisíce, nebo spíš desítky dalších vlastně jakoby změn, které potom zaciklí ten proces.
protože to, co jsem si dneska tady poslechal, tak samozřejmě je to 50 na 50. Buď to bude pravda, že to bude rychle, že si to všichni budeme přát, anebo se můžou stát případy, kdy k tomu budou různé doplňky, námitky a další věci a mohlo by se to prodat. Ale největší průtahy právě jsou dělány ze strany zastupitelstva obce. To znamená, kde trvá změna územního plánu, pořízení změny územního plánu dlouho, tak je to právě z toho důvodu, tak jak jsme okolo toho ťapkali do posud, půl roku jsme ztratili, tak z toho důvodu, že zastupitelstvo obce nebylo schopno prostě schválit, ať už návrh zadání a další. Já tu kladnou změnu chápu, já i tady to, co zaznělo, tak považuji za neplně špatně. Akorát vyjadřuji trošku obavu za Sany Canadien jako provozovatele něčeho, jak dlouho ten proces bude trvat. A samozřejmě předpokládám, že bude v kompetenci vaší, nebo respektive zastupitelstva, přijmout či nepřijmout objem změn, které budou v té první změně, je to tak. Takže tady bych jenom apeloval na to, aby obec v podstatě se snažila, pokud možno, hovořím samozřejmě za Sany Canadien, minimalizovat a optimalizovat tu první změnu, která by se týkala i Sany Canadien. Pokud Sany Canadien nemůže a nechce zdržovat, samozřejmě chápeme ten celý proces, vlastně to je jenom jednou změna. Já jsem chtěl něco jiného, ale teď navážu na pana Bosíka. Dílčí změny území se dají dělat paralelně, tak na okraj. Chtěl jsem ale se dotknout jiné věci, o kterých mluvila paní Řehuková, to je připomenout to, co jsme tady už aspoň já několikrát probírali, a to je smlouva s Permetem. Teď slyším, že je podepsaná. Minimálně dvakrát tady zaznělo, že bude projednávat zastupitelstvo. Jak to s tím je? Nezaznělo toto určitě z mých úst, že by to projednávalo zastupitelstvo, tak jak bylo, jak je standardní, tak toto projednávala, schválila rada a smlouvu, kdo měl zájem o ní, tak já to se řekl dvakrát, že mám zájem, nedostal jsem. Ale myslím, že mám zájem, aby to zastupitelstvo projednalo předtím, než to uzavřelo. Tento postup neschválilo zastupitelstvo, čili se postupovalo dle zákona o obcích a byl schválen dodatek číslo 4 a smlouva o nájmu. Kdo má zájem o tuto smlouvu, můžu ji poslat na nájmu. Já bych chtěl vidět originál. Je možný smlouvu vidět v originální verzi tady v kanceláři, žádný tady prostě s tím neděláme. Nemám ji tady, já tady nemám v originální smlouvu, tady jenom hodně. Tak kdo je další v pořadí? Tam jsem viděl. Pane starosto, na začátku schvalování jste se zmiňoval o výstavbě v ulici Říčanská. Jedná se o výstavbu firmy Novera, jedná se o plánovaných 9 bytových domů. Tohle znamená nárůst opět o 1000 obyvatel. Plánuje se tam výstavba 272 bytů. A podle mého názoru ty lidi se sem nemůžou vejít do Jesenice. To je zase dalších 500 aut. A chci se zeptat, kdybyste tohle schválili, takovouhle mohutnou výstavbu. Tam jsou normálně řadové domky, nebo normální domky, které teď vznikají, a do toho umístíte 9 bytových domů, kdy každý má 30 bytů. Tato smlouva byla určitá, když jsem říkal dneska, tuším v roce 2008, mě netahejte opravdu, pan Pánek říkuje, v roce 2008 bylo vydané stavební povolení, a víceméně z důvodu patrně hledání finančních zdrojů na výstavbu těchto domů byl ten projekt odsunut. Byly nalezeny zdroje asi v roce 2010 a začalo se pracovat na projektu. Čili neschvalovali jsme to určitě my, čili kapacita čističky odpadních vod s tímto projektem počítá. Já netvrdím, a že to je megalomanský projekt, je, ale na druhou stranu
asi stojí za zmínku to, že to není typický pro Jesenici dosavadní developerský projekt, kde se vystaví spousta bytů, které jsou takzvaně startovací byty. Toto jsou byty zamýšleno. Je to tak, jak jsem se s tím seznámil, především pro byty pro seniory. Co se budem namlouvat, toto tady v Jesenici také, já to nechci obhajovat v nějakém případě, ale nicméně hledám na tom ta pozitiva, čili nějaké nájemní bydlení pro seniory tady v Jesenici také bude potřeba. Jsou to malometrážní byty, takže že by tam bydlela rodina s malými dětmi, který tak vlastně dle dispozic tomu to určitě neodpovídá. A i ty služby, a jak jsou vybavené ty byty, to znamená službami, že v přízemí těch domů bude nějaká pečovatelská služba, budou tam ordinace lékařů a další doprovodné s tímto projektem služby na jednotlivých bytech, bude nějaké tlačítko nouzové, bude tam donáška jídel a tak dále, pečovatelská služba. Čili vlastně je to trošku jiný projekt, než doposud tady byl budován. Čili tyto potenciální noví obyvatelé nezatíží naši infrastrukturu školek, škol a podobně, i když může se to stát. Právě, Pavle, tady ty byty jsou nabízeny jako ostatní developerské projekty. Jsou hezké modelové situace, modelové pohledy a je to normálně komerčně nabízeno, jako by to byly takzvané startovací byty. Čili na první pohled tam není vůbec patrné, že se jedná o nějaký seniorský projekt, ale opět o nové bydlení. Co s tím my v tuto chvíli můžeme udělat? Když EGDF, soukromý majitel, který vlastní pozemky, v územním plánu k tomu jsou dané tyto pozemky, umožní tuto výstavbu, je vydáno stavební povolení, obec se zavázala, že bude součinná, obci z toho bude plynout nějaký kompenzační příspěvek ve výši, na kterou se mě neptejte, nejsem na to připraven, čili ji neznám přesně. Čili toto víceméně nemáme žádnou páku, jak toto nějakým způsobem ovlivňovat. Což byla asi jedna z poslovních částek, která se ovlivňuje. Ještě jenom doplním k tomu parkování, jak jsme byli informováni, tak tam v podstatě jsou jak v těch vedlejších domech stejně podzemní garáže, tak ty parkovací plochy, čili by tady ani neměli vzniknout nějaký prostě hromady bídných aut. Chodci asi nepotřebují auto, ne? Tak proč to tam dělají? Ale právě, to je to, no, že jsou tam, že jsou tam a že ty důchodci, jak vy říkáte, s tlačítkem nemohoucí potřebují ty garáže, že je připraveny pro mladý rodiny startovací byty. Proč tady to pan starosta neřekne na rovinu? Když už se to teda někdy podělalo, tak se s tím musíme srovnat. Ale tady přece nikdo nikdy neřekl, a pan Novák byl na radě a tam to taky neřekl, on nemůže přece ovlivnit úplně přesně, jestli si ten byt koupí mladý nebo starý. Ale primárně s těma službama to nabízí, a já teda nevím, startovací byt, garzonka, já nevím, kolik lidí prostě mladých bude chtít bydlet prostě z garzonce Jesenice. Koukněte se na Novera City na internetu na prodej. Ale nicméně, prosím vás, jako ta diskuze je krásná, můžeme tu diskuze vést hodinu. Ale fakta jsou daný, v roce 2008 tady bylo řečeno, bylo vydáno stavební povolení. Ten pozemek je soukromý, tady není jakákoliv zákonná cesta a my jsme to tady, nikdo z nás, jako nemohli ovlivnit v roce 2008, jak ty výstavby zabránit nebo ji regulovat. Čili vlastně my jako diskutujeme nad faktem, který já nevím, jak ho můžeme změnit. A jestli to někdo tady z našich kolegů další ví, tak je genius, jestli nám to poradíte vy. Ne, já neříkám změnit, ale malovat si tady něco dopředu, jak to bude úžasný, že tam budou jenom důchodci. Prostě musím dneska počítat s tím, že tam budou lidi a že budou jezdit do práce a že to tam budou dopravně zatěžovat. Prostě s tím musím počítat. Tak já se jenom omlouvám, já jsem řekl tak, jaký je záměr, jak nám to bylo prezentováno, já to tady prezentuju pouze tak, jak nám to bylo prezentováno. A řekl jsem, i jsem dodal ten dovětek, byť tomu tak nemusí být.
že já bych nerad, aby mě bylo podsouváno něco, že tady někomu dělám advokát. Další v pořadí byla přihlášena paní Funcová. Já se domnívám, že obec, pokud vydává souhlasné stanovisko vlastně k výhradě stavebního povolení, tak jí právě předkládá ten záměr. A v tom záměru z toho projektu jasně vyplývá, že to bylo i v nějakém názvu, že se teda jedná o bytový komplex prostě pro lidi v důchodovém věku, nebo prostě bylo to tam určitě jasně popsáno. To znamená, pokud k tomu vydala v tomto smyslu prostě ta obec to kladné stanovisko, tak a to není dodrženo, ten projekt se mění, tak by měla být ale dodatkována i smlouva. Viděli jsme třeba na Bemeku tady nahoře na Mladíkově, tam také byly v podstatě původně v podmínkách, že teda v přízemí bude komerce a tak dále. Nebyla nakonec, předělalo se to na byty, dodatkově se smlouvy prostě jakoby dopláceny příspěvky. Je to alespoň nějaká kompenzace toho, že v podstatě oproti tomu, že jsme počítali, že nebudou děti do škol, do školek a nebude potřeba další infrastrukturu, tak nějaký ten nárůst toho je. Já si myslím, že by se tomu měla věnovat péče, prostě těm smlouvám. I když jsou staré, tak teprve teď prostě docházejí naplnění. Jako bych to řekla, neignorovala bych prostě tuhle tu funkci. Šarko, k jakému neplnění těch smluv ze strany teda investora dochází? Momentu, pokud... Já si tam k jakému dochází k neplnění ze strany investora. Mě odpovídá, že něco jiné. Já jsem řekla tři slova, co je nic. Tak je to starostný. Momentu, kdy... Ty jsi bývalý gejí. Nedávají nějaké v podstatě omezující podmínky. Před tou koupí v podstatě do smluv, které prodává, nebo jiným způsobem to nezajistí, jaké to osazenstvo prostě bude, tak si myslím, že tady to je dobrý záměr. Je to v podstatě luxusní ukončovací věc, která to byl záměr. Šarko, jak je definovaný ten záměr? No já chci, aby obec tento záměr našla, podívala se, jestli vyjádřila a zjistila, To nebylo seniorské bydlení, to byly polifunkční domy. Bydlení s tím, že parky budou obchodní zóna. Takže pozdě toho za marketing povídáte. Já si myslím, že na ty 4 roky prostě ta situace na tom trhu se nějakým způsobem změnila, ty byty není už takový zájem, jako byl v tom roce 2007, respektive 2008. A jestli prostě ještě to změnilo na záměr a přizpůsobilo se tomu nějaký společný prostory, služby, které tam jsou a tak dále, k tomu, aby tam bylo seniorské bydlení, tak tím jenom lépe, samozřejmě pro nás to pro obec. Ale původně schvalování to bylo na regulárně se napletu na regulárním bydlení s tím jako na kupole funkční bydlení. Já bych ještě jenom jako krátký dovětek k tomu územnímu plánu, musíme si uvědomit, že každý investor to dělá kvůli tomu, aby vydělal peníze, kvůli biznisu. Dělá přesně to, co mu umožňuje stavební zákon a územní plán, protože ten územní plán je strašně důležitý a obec prostě dostane projekt, z kterého musí brát, tam vznikne nějaký objekt s nějakýma prostorama, ale co v něm potom bude investor skutečně provozovat, dost dobře ta obec ovlivnit moc nemůže. Prostě se jedná o nějaký parametry technický, ke kterým se obec teda může vyjádřit. Ovšem v té činnosti jako takový z pravidla se už moc vyjadřovat nemůže. Takže já bych dala zapravdu tamhle pánovi z pléna, tomu sousedovi tady, že vlastně musíme přijmout tehle ten fakt jako fakt a nezastírat si to, že jsou tady plochy, které budou ještě i v budoucnu využity pro nějaký účel, pro který jsou určeny. A ať se nám to líbí nebo ne, prostě tam ty baráky vzniknou, protože tam to je územním plánem umožněno. A obec s tím nemůže už zase tak moc udělat. Takže berte to jako fakt, takhle tak v této situaci prostě se. Já jenom doplním Silvu, že tak tomu je, prostě dřív nebo později ty plochy, které jsou v územním plánu dané, tak dřív nebo později budou. A ještě je dobrý podotknout, že byť se podepisovala smlouva v roce 2008 a zajišťovala se tak, aby ten investor prostě byl aspoň nějakým způsobem svázán a zašněrován, tak to bylo, ta výstavba byla povolena na základě
plánu, který byl schválen v roce 2006, a to bylo schváleno partou, kde se byla Silvo, ty a tady paní Pašková. No, to jsem úplně nevěděl. Nikdo z nás, teda, jako u toho neseděl. No, jenomže já jsem byla proti, protože tehdy Vítek Libovický, jak mluvíte o těch panelácích, tak vlastně Vítek Libovický měl tehdy ideu, že by tady mělo vzniknout něco jako pěší zóna s kavárničkama, s krámkama, ale já jsem mu tehdy oponovala, že obyvatel je tady málo a že kupní síla pro tehle ten záměr je tady příliš malá, že nikdo z těch investorů a těch podnikatelů nevydrží. No zase na druhou stranu, jako třeba u toho, musím říct, že já jsem jako překvapený, že u toho Jesenice City se povedlo tak jako nebejt toho, tak jsme ty doktory neměli kam dát, že neměli kam jít a museli být v těch plchkých prostorách, kde se neustále stěžovat. Určitě druh, ale některý, kdo se pouště moc, mají tady malou sílu. Já bych se chtěla zeptat, jestli můžu teda, jak se staví obec k záměru tohoto investora zvýšit ten počet bytů o dalších 80 tím, že jednak zhyzdí ty domy příšernou úpravou zase na takový ty houby mansardový a jednak teda navýší další počet bytů tím, že tam vlastně přidá do podkroví, prostě do půdy obytné podkroví. A doufám, že teda obec tento záměr s ním nebude souhlasit, ale docela by mě zajímalo, jak se k tomu obec staví, protože tohle ještě ovlivnit můžete. Já se říkám, paní Řehuková, jaké máme možnosti? No, argumentovat tím, že tam třeba už něco není... Dle územního plánu, to vlastně splní to, co je dáno územním plánem a jak na základě čeho my jim to můžeme zakázat. No aspoň se prověřit ten projekt, já nevím. Kapacita čističky nestačí. Parkování, prostě to, co tam v zákoně musí všechno být, aspoň si to projít a najít si, prostě projít si tu dokumentaci a prověřit se, jestli je něco, na čem by se to dalo. Například mimochodem na té Čovce by to šlo. Samozřejmě rozvírat, nicméně to, že my jsme i hned, když jsme se toto dozvěděli a toto bylo na stavebním úřadě, tak jsme si to stahli, pozvali pana Nováka, nechali vysvětlit a v první fázi jsme dosáhli takové dohody, že těch bytů nebude 72 nebo kolik chtěl navyšovat, ale bude jich asi, já nevím, 30 navíc. Čili ta dohoda nějaká, jakoby ne padla, ale nějaký dohodě to směřovalo. Samozřejmě poté se nám nelíbil nějakým způsobem to nové další přidané patro, čili na tom další věc, co víceméně musí zapracovat. No a samozřejmě mimo to jsme i pracovali na prověření kapacit tady doprovodné infrastruktury. A nešlo by teda to zastavit na ty čistírně odpadních vod? Já jsem teď odpověděl na vaši otázku. No ale vy jste jak? My jsme pracovali na prověření čističky odpadních vod. V tuto chvíli já si nejsem jistý, jestli dřív padlo toto rozhodnutí, nebo dřív bylo podáno na čističku, jestli toto zrovna je ještě vkalkulované a započítané kapacitě, nebo ne. Já v tuto chvíli toto nevím, co bylo dřív. Ale samozřejmě my jsme, protože v této souvislosti nás víceméně toto byl takový spouštěcí mechanismus, a čili prověření kapacit a dostali jsme jasnou odpověď. Ale co bylo dřív v tuto chvíli, já opravdu tady nechci říkat, že to nevím. Já bych chtěla odpovědět plénu. Vy jste tady se ptali, co můžeme dělat s územním plánem. Bylo tady odpovězeno, že to, co je zastavitelné, se prostě zastaví. Oponuji. Není to pravda. Jediná cesta je z toho jenom územní plán podle nového stavebního zákona, který umožní, ještě nezastavěný území, zastavitelný, ale ještě nezastavěný území, kdy ještě nebylo vydáno stavební povolení územního plánu a tak dále, přidat nějaké podmínky, za jaký bude toto území řízení nebo toto uděleno. Jedná se v podstatě o podmínky, plánovací smlouvy, to znamená,
je potřeba přispět na vybudování školy, je potřeba přispět na vybudování školy. Všechno to, co se tady nějakým způsobem byla snaha dobře řešit už nějakým způsobem, tak lze dneska jako povinnost, kterou musí stavit úplně respektovat, zanést do nového územního plánu, do nového slovně zanést. Já jsem ráda, že to kolegy nezajímá, protože oni nový územní plán samozřejmě nechtějí. Takže cesta z toho ven je nový územní plán, a to je ten důvod, proč asi tady do nekonečna někteří z nás opakují, že čím dříve se k němu dostaneme, tím to rozhodují celé. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Tak, jestli není žádný další dotaz, ještě z veřejnosti. Já se ještě zeptám na jednu věc. My jsme už tady asi dvakrát nebo třikrát řešili tu dopravní situaci u Kanady, Sany Kanadie, u školy. Vy jste mi posledně vysvětlil, že je to účelová komunikace, nebo která komunikace, ta, co jde okolo, tak proč tam do dnešního dne ještě nejsou dva červené patníky, abych já, jedoucí po silnici, věděl, že mám přednost. Proč tohle, jak tohle to může nějaký odborník pustit takovouhle dopravní situaci? Toto je řešení projektu, který, to znamená celkové dopravní řešení Sany Canadian, momentálně běží stavební řízení na městském úřadu Černovišice, odboru dopravy, a jakmile bude vydáno stavební povolení, bude tam realizována zastávka autobusu, přechod, chodníky a dopravní značení, které je součástí tohoto. Takže všechno bude najednou realizováno, já předpokládám, že by to mělo být během letních. Já tam jezdím čtyřikrát denně, někteří, co tam neznají, přijedou na křižovatku bez značky, zastaví, koukají, kdo má přednost, kdo nemá, protože to nemají označený. Ty, co vyjedou od školy, tak ty prostě se rozjedou, ty tam žádnou mezi nemají, takže v tom nebezpečném úseku zrovna ty zatáčce už můžou jet. To, co jim auto dovolí. Jo, už se to řeší. Už se to řeší půl roku, možná delší dobu, a není to dořešen. Tak co dělá potom dopravní komise? Proč takovouhle u školy? Kdyby to bylo tam někde na kopci, kde jsou dva domy, proč tady to neřeší dopravní komise jako prioritu? Já tomu v tuto chvíli jsem na to odpověděl z mýho pohledu. My jsme, projekt je zpracován, vyjadřují se k tomu dotčení orgány a bude to vyřešení komplexně. A poslední, slibuju, že poslední dotaz. Mimosoudní vyrovnání s bývalými zaměstnanci asi bude poslední, co se bude týkat nákladů na lidi, kteří museli opustit tento úřad. Tak jsem to asi pochopil. Může obyvatel Jesenice vědět, jaké byly více náklady na ty personální česky, co udělal bývalý pan starosta? To znamená odstupní, školení nových zaměstnanců a všechny tady ty věci. To muselo stát obrovský balík peněz, tak to nějak vyčíslit. Kolik tahle sranda celá stála? To asi se obávám, že nejde, protože do toho, když započítám tu nečinnost a nefunkčnost toho úřadu, což takřka nejde nějakým způsobem vyčíslit, tak... Ale konkrétní čísla, které by byly asi obrovské. Najmutí nových lidí pro školení. Výpovědi, odstupný a tady ty všechny věci s ním spojeny. Jestli tohle se dá skalkulovat a předložit někomu z nás. Mě by to třeba osobně zajímalo, protože tohle to musí být hrozná rána pro obec a ty peníze by se daly investovat někam úplně jinam. Ale to je spíš dotaz a jako připomínka panu Jasovi, než vám. Tak já se na to musím odpovědět. Určitě to nějaká částka bude. Ale myslím si, že minimálně v té oblasti stavebního úřadu se vyplatila problém. No to určitě. To určitě není stavební úřad, není schopen pořádně fungovat, ještě no, teď už na toho. Ale... No tak teďka byli stavební úřad. Ale po vašem zásahu nefungoval půl roku. To byla katastrofa. No, to teda jako s rukou na srdci musíte přiznat. Přiznám, že nefungoval půl roku tak, jak by měl fungovat. No, vůbec. Fungovat. No. Ale nejsem si vědom toho, že by prostě došlo k nějakým škodám vůbec. A nějaký. Kvůli tomu byly ty volby, aby jsme dělali. A myslím si, že pro ten cíl, který tam byl, a to je, aby se rozhodovala na stavebním úřadě nezávisle, tak to stálo za to.
Dnešní situace je samozřejmě už úplně jiná. No tak po dvou letech to by nebyla, že? No ona i personálně. Tak já si myslím, že dnešní jste teda Dalibor myslel po půl roce nebo tři čtvrtě roce jeho působení ve funkci starosty. Teď nevím, co máš na mysli ty. Já nevím, tak jsem vlastně. Teď už se zase rozhoduje závislost. Já taky. Jo, já to si myslím. Jo? Jo. Tak já teda nemám o tom jediný signál. Já už já bych chtěla zase z nějakého dlouhodobějšího pohledu prostě finančního. Chápu váš dotaz, na druhou stranu těžko by šlo také vyčíst prostě náklady, které nebudou malé, které způsobily obci pozatí fungování toho stavebního úřadu závislým způsobem předtím. Protože to, že rozhodovalo rozporu s územním plánem, to, že budeme napravovat to v územním plánu, tohle přece si stavební úřad prostě nemůže ze zákona vůbec dovolit, přesto to tady běželo. A riziko toho, že jsou to vlastně zaměstnanci obce, tak kdykoliv v podstatě nese ta obec, ať už se na ní stěžuje, ať už je to potřeba prostě napravovat, nemluvě o těch více nákladech v tom, že tady prostě v podstatě byla puštěná tak jako velká výstavba dobry i zelenových prostě, když se řeknu podmínek, že skutečně by napadl na ty školy, školky, tak ty jsou obrovský. Tak to bude stát, stát 100 litrů, než to pan starosta, minimálně dvakrát 100 litrů se vyplatilo jenom za ty dvě vyhozený hoky. Ale já jsem na to reagoval proto, protože teď jsem viděl... Já myslím, že to pán pochopil asi. Jo, ale já jenom reaguju na to, že obec asi podle teda mýho názoru není jistá těma výpověďma, když jde na mimo soudní vyrovnání. Jestli jsem si já jako zaměstnavatel jistý, že jsem všechno udělal dobře, že prostě ten člověk prostě už tady není, ale že já jsem splnil všechno, tak jsem si jistý a půjdu k jakýmukoliv soudu. Zase se si odpověděl. Jestli zase jistá, nejsem jist, tak musím jako někde něco pustit. Já můžu odpovědět, já jsem teda se účastnil, bohužel zase díky své práci několika soudních sporů a můžu vás ujistit, že jsem jednou propustil dámu, už je to docela dlouho. Byl jsem si naprosto jistý, že to je v pořádku, načerpal jsem jí do fatálního porušení zákonných povinností, kdy ohrozila zaměstnavatele, blablabla, způsobila mu škody. Všechno bylo naprosto průzračně jasný a soud rozhodl, že to není důvod k výpovědi. Organizace nikdy nevyhraje. Tak prostě, jako smůla prostě. Já jsem to koukal úplně, nevěřil jsem vlastním očím, ale bylo to tak. To je úředníci, to je strašné. Že všechno, co jsem já jako tvrdil, že ta dáma udělala, že je pravda, ale že to není důvod vypovědět. Víte co, já mám zase zkušenost jinou, já jsem taky měl dva soudy se zaměstnancema, který si mysleli, bůh ví, jak mi položí a prostě ne, prostě něco nesplnil, nebo udělali nějakou chybu, tak prostě museli jít. Ale to bylo v soukromém sektoru a ne, protože... Já taky jsem měl podložený podobný případ, to je strašný taky rozdíl. Jsem nehrál soud se svým zaměstnancem, který nedělal to, co měl a ještě lhal. A není pravda, že zaměstnavatel, který není spokojen se svým zaměstnancem a výhodí ho, že automaticky prohrává soud, protože zaměstnanec má lepší pozici ze zákoníku práce, což pravda je. Jo? Já bych do toho soudního sporu šel, ale prostě většina zastupitelů rozhodla, že to je riskantní. A riskantní to opravdu bylo, to souhlasím. Prostě bylo to riskantní, teda ta prohra mohla být vyšší než to, co jsme jim zaplatili, jo? Ale prostě já z pozice, řekněme tomu ředitele společnosti, bych do toho šel, a z pozice starosty, kdybych tady ještě byl, tak bych šel i na to vyrovnání, to vám říkám otevřeně. Protože je to fakt pro obec lepší. Jo? To riziko by bylo mnohem větší, kdybychom se s nima soudili třeba nevím, 3 roky, což se fakt tak dlouho může táhnout. A pak to prohráli, i když bychom měli nakrásně pravdu, jak říkal pan tajemník. Proto je lepší ty peníze zaplatit, aby ty rizika byly minimalizovány. To je prostě daň za to, že jsme to tady zkoušeli. Ono asi něco jiného vyhodit z platníka, než úředníka. To jsem asi opominul, tak to je pravda asi. Tak, jestli ještě nějaký příspěvek do diskuze, vidím, že už tomu tak není, tak já si dovolím ukončit 5. zasedání zastupitelstva roku 2012. Děkuji zastupitelům za jejich účast v veřejnosti a jestli se nemýlím, tak další, kde 6. září.